jedna! Čau rodino, vítáme vás u dalšího videa. Tohle je pro nás mega důležitý video, protože dneska se dozvíme, jestli čekáme holčičku nebo chlapečka. Já osobně jsem gender reveal nikdy nezažil, takže jsem to viděl jenom v amerických videích, takže jsme se museli hodně inspirovat z YouTube, ale snad se to dneska povede. My jsme to hodně řešili s Eliškou, jestli ho vůbec uděláme. Jsem ho vůbec nechtěla, protože se nechce zbytečně stresovat. Já už jsem to chtěla strašně vědět, protože to dítě je u mě v břiše, miminko. Prostě chtěla jsem to vědět hned, ale Honza mi to tak hezky vysvětlil, že třeba to je naše poslední miminko, už to je naše třetí. A že jo, můžeme se to dozvědět v porodnici, ale že si to můžeme udělat i jako krásný, nezapomenutelný zážitek. Až bude třeba hezky, pozveme prostě nějakou rodinu. A všechny hosty jsme poprosili, aby dorazili v outfitu, který bude symbolizovat to, co si myslí, že to bude. Nám se líbila ta bílá, že to je takový neutrální a jsem strašně zvědavá opravdu, co to bude. No a co to bude? No já nevím. Je nám úplně jedno, co to bude. Oboje má něco, ale přijde nám prostě krásně se to dozvědět takhle jakoby velkolepě. Když to bude holčička, tak budeme mít tři holky do party a když kluk, tak zase bych byla ráda, že by to byl kluk jakoby k Honzovi, že by ho mohl brát prostě na hokej, na fotbal a tak. A měli jsme jako pokračovatele i rodu, že jo. Ale my chceme hlavně, aby miminko bylo zdravý, to je prostě priorita. Ale když bychom zažili i něco jiného než dvě holčičky, jak by to bylo fajn, ale když to bude holčička, tak se i tak strašně těšíme. Tak jdeme na to? Jo, začíná pršet. Let's go. Právě stavíme mechovou stěnu, před ní bude nápis Baby, musíme to dozdobit ještě bílejma balónkama a bílou girlandou. Že nechci, jak mi nedávej, ne? A kluci mají taky kšiltko všichni. Jo, ať seš v krů. Ale... Jinak důležitá informace. Stěny nám zapůjčila naše rodinná reklamní agentura F-Mark, takže děkujeme F-Marku. Děkuji, tati. Jsi moc hodnej, nezničím je. Máme málo závaží a když foukne vítr, tak by to mohlo spadnout, což není úplně ideální, takže hledám nějaký improvizovaný řešení. Ale sranda je, že když to děláme v práci, tak jsem vždycky předimenzovaný a když to mám doma, tak jsem jako free. Ale to klapne, to je v pohodě. Nedáme ho dál, kdyby padnul, ať to nepadne do toho mechu. Dobrý, to vychází. Můžeme ten nápis Baby dát jako i někam jinam na beton. Ještě jsem to dal o kousek dál. Těším se strašně, strašně moc. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrá zásilku. Bomba. Wow. Děkuju. Tak to je krásný. To je nádhera. Bomba. Jediný, co nám musíte říct, co si myslíte, bude to holka nebo kluk? Já myslím, že holka. Jo? Máme dvě holky. Tak do třetice všeho dobrýho. Mějte se krásně. Krásný kytky jako vždycky, děkujem. A tě zdraví hlavně. Děkujeme. Moc, nashledanou. Já jenom tak stojím a koukám, jak se to klukům povede a zatím to moc nevypadá. Zatím co? Ne, že to děláte krásně. Zatím nic krásně. Moc? Krásný to je, krásný to je. Ale už se to rýsuje. Už to vypadá líp. Pane bože, já už jsem strašně nervózní. Už to nepřežiju. Ale jo, přežiju. Nepřežiju. Jo, přežiju. Já jsem říkala, já chcípnu. To je strašný.
To je prostě strašná nervozita. Těš se. Pane bože. Nikdy to je strašné. Ještě, že tam budem stát a všichni budou koukat, jakou budou mít reakci, ne? Tady budu mít nějakou divnou reakci. Jo, je to super, právě nám začalo chcát. Na ten mech by nemělo chcát, takže z toho jsem trochu nervózní, ale jinak je to všechno skvělý. Takže dobrý. Dobrý, krásný počasí, vyšlo nám to. Jdeme na to, ať už to máme, já už to chci vědět. Já jsem tvůj praděda, pradědeček. Budeš třetí, moje pravnučka, no pravnuk. Mám sice modré triko, blidě modré, tak by to měl být kluk. Ale nám je to jedno, mě to jedno. Hlavně, aby si bylo zdravé. A už se tedy moc těšíme. Ahoj. Já jsem děda a myslím si, že budeš kluk. Vše se říká, že když je holka, že krade krásu mámě a mámě to sluší, takže si myslím, že to bude kluk. Ahoj, moje barva hovoří jasně. Ahoj miláčku, já jsem tvoje maminka a je mi úplně jedno, co budeš. Trošku více myslím, že možná kluk. Ahoj miminko, já jsem tvoje šejra a myslím, že budeš holka. Ahoj, já jsem tvůj táta a myslím si, že jsi kluk. A už se na tebe hrozně těšíme. Ahoj, já jsem tvoje táta a myslím, že to bude chaluka. Čau prcku, já jsem tvoje oblíbená teta a vím přesně, co budeš. Pa, pa. Čau. Ahoj, jsem tvoje teta, myslím si, že budeš kluk. Ahoj, já jsem tvůj strýc David a doufám, že budeš kluk, ale myslím si, že budeš stejně holka, jako všechny ostatní. Tak jedem, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Nejlepší, co se mohlo stát, že máme dvě holky, které miluju. A teď ještě budeme mít třetího kluka prostě do třetice. Já jsem jako úplně odpálený. Tak na kluka. Na zdraví. Ať je zdravý. Fotbal, hokej, tenis. Serfy, kluk. Tak když jsem viděl modrou, tak to se mnou málem řízlo, reálně. Adrenalin byl takhle vysoko a teďka říkám, to není možný, fakt je to kluk, takže já jsem strašně nadšenej
a tohle je vzkaz pro moje mýho budoucího syna. Strašně se na tebe těším, mám hroznou radost a bude to jízda. Já jsem šťastná, můj splněný sen. Já děkuju. I když nejsem věřící, tak děkuju Bohu, nebo já nevím komu, nějakému vesmíru, že se mi tohle děje a prostě stalo a splnil se mi sen. A to nechápu. Já jsem tak šťastná. Tady mluvím teď jak nějaký blázen Ezo, ale já jsem úplně prostě v euforii. Tak co, jak se cítíš? No, šťastně nejvíc na světě, lidi. Já to nechápu, že se nám to splnilo. Já to není možné. Že se člověk něco vysní a ono se mu to splní. Jako, není možné mít takovýhle štěstí v životě. Jako, nemám štěstí ve všech oblastech, úplně to, ale jako tohle sto. A ještě na to třetí vysněný dítě, že to přišlo. Jo. Já jsem úplně šťastná prostě. Jsem strašně ráda a teď jdu v úterý ještě na kontrolu, tak doufám, že mi pan doktor fakt řekne, jako, že to je ten kluk. Že se třeba nespletli v tom prvním velkém screeningu, že to se jako může stát. No a jsem šťastná, jako když jsme se takhle koukli nahoru a tam ta modrá. Tak jsem se připadala fakt v nějakém snu úplně. Jako, já byl taky úplně v nějakém rauši a nevím, co se dělo, jenom jsem viděl modrou. A pak... A je vtipný, že jsme pobadali ty ruce nahoru, úplně stejně, víš, jako, že to je takovej znak, jakoby ty oslavy se říká, že prostě seš úplně prostě šílený, jsem šťastná. A co ty? Já mám neskutečnou radost, strašně děkuju Elišce, že jsi to také zařídila, že miminko, který nosíš, je kluk. Strašně moc se na to těším, bude to skvělý. A asi už to tady dneska uzavřem, my budeme slavit s rodinou, tak děkujem, pokud jste koukali do konce a pokud se chcete přidat k nám do rodiny, tak dejte sledovat. Ahoj! Čauky, děkujeme za shlídnutí.